musím vás varovat, lidi, je to tak, pokud rádi skáčete obíčka a vyhledáváte si na Robloxu, prostě, že půjdete na Roblox, že jo, a napíšete si Superman Obi Mega 3000, dáte kliknout, že hledáte prostě Obi, a tady vám vyskočí milion obíček. A vy si řeknete, jo, super, tak líbí se mi třeba tady, nevím, si to má 59%, hraje to 20 lidí, ale líbí se mi tady eskalátor duhové, jupí, juhu, tak si na to kliknete. Co kdyby teďka jenom, co kdyby? Dáte play, no a vy si budete skákat, že jo, dá, pak vám to třeba nepůjde, nebo už to dokončíte a budete si chtít odpojit a vám to nepůjde. Tak přesně o to, tu jsem já a dneska se společně podíváme, jak na to, jak zabránit tomu, aby se to stávalo a když už se to stane, tak jak prostě odejít. Tak jo, jdeme na to. Máme tady hru Parkour The Obi. Escape Piggy Obi Parkour. Jo, 1000 lajků, 4000 dislajků, 2 miliony lidí se napojilo. No řekněte mi, kdo teďka zachrání třeba tady ty tři holky, co tady jsou, jo? Oni se tam v klídku skáčou, obíčko prostě, Piggy, že jo? Juhu, Piggy, dostanu se za tebou, jupí. Pak budou chtít opustit hru a jim to nepůjde. Kdo je sakra zachrání, když ne já teďka? Ale já to neudělám, že jo? Aha, teď jsem to refreshnul a momentálně 8 lidí je aktivních a my se jdeme přidat mezi ně. Tak jo, zapínám. Už. Yes, hnedka jako první, nejlepší věc, co se může stát, vyskočí vám milion tabulek, kup si tady tričko, košily, nebo co to je, zahraj si další bojí hru, ne. Koukejte na to, tolik lidí tady se snaží odpojit, ale nejde jim to, chudák, jemu vypadlo sklíčko, no jo, užij si Batmana, mě by zajímalo, kolik jim je tady teďka, kdo starší by prostě vyhledával tohle a hrál tady na Spidermana, a zase, tabulka vyskočí a kup si tohle, ale nebudu si nic kupovat, vemte si, že oni teďka mají problém se odpojit, možná tyhle ty dva, ne, ty si užívaj, ne, jsou zpátky, on se chtěl odpojit, ale je zpátky, a další, je zpátky, nejde jim to, koukejte, já vám to ukážu na vlastní oči, jo. Nic, napojilo mě to zpátky, zase tabulka, další tabulka, dobře, pokud mi nevěříte, ještě jednou dám escape, a znovu mě to napojuje, a další tabulka zase, ještě jednou, dobře, escape, nejde to, prostě nemůžete se odpojit, to je past na děti, ty lidi, co prostě neví a neznají základy počítače, klávesnice, jak to funguje, co mají mačkat a tak, tak jak se odsud dostanou, nebo ty, co jsou na mobilu, to prostě nejde. Jediné, co vám zbývá, je si tady vzít prostě Batmana, že jo, a mami, jsem Batman, ují. Nebo můžete jít prostě za mámou, že jo, takhle ukážete jí prostě, hele, koukej, skáču, zelená, modrá, červená, mám checkpoint, a teďka, mami, já půjdu na jinou hru, dobře, dáte escape. A vás to napojí zpátky a teď začne brečet. Co proti tomu udělat? Nebo spíš, jak se odpojit? Schválně, ještě než něco řeknu, zkuste si tipnout, co by vás napadlo. Doufám, že už jste to napsali. No a já, jako první věc, jo, co mě napadla, úplně jednoduchá věc, co se tady dá na Robloxu dělat, je, že zmáčknete F11, to vám udělá tohle to okýnko a tady stačí dát jenom křížek a jste pryč ze hry, tada. Chápu, že vás asi první napadlo, že prostě vypnete počítač, ale to je zbytečný. Na co budete vypínat počítač kvůli Robloxové hře a zbytečně čekat, až se vám zase načte? Prostě proč? To je třeba podle toho, jako jaký máte počítač, jo? Někomu to může trvat 5 minut, někomu 10 minut, někomu minuta, ale hádám, že ne všichni mají bombový počítače. Takže byste zbytečně restartovali počítač a čekali byste, než se vám všechno zase načte. To je prostě k ničemu. Nejlepší bude, když si to udělat takhle. To je jedna věc. Půjdeme tam zpátky. A ještě druhá věc, to si myslím, že taky už někoho napadla, kterou můžete udělat. A tabulka. Pozor, já si to přepnu zpátky, zavřeme tabulky. A co tak bychom mohli udělat? Buď můžeme jít skákat do bíčko, že jo? Jako tamhle ty. Pojďte do toho, pojď, holka. No, a nebo zmáčkněte escape. Stačí, když dáme známou kombinaci Alt F4. Bum. A jsme pryč. Nic se nám nenapojuje zpátky, můžeme jít krásně na další hru. No a ještě pro experty, budeme se teda znovu podívat, kdybyste byli fakt jako profesionální experti a měli byste tenhle ten nápad a měl by teda fungovat. Pokud ne, tak prostě použijete ty dvě varianty, které jsem dával předtím. Ale zkusit co nejrychleji dát escape, L-ko a enter. Ale jako fakt strašně rychle, ale nevím, jestli to bude fungovat. Takže 3, 2, 1, bum bum. Jsme pryč, jak jednoduchý. Takže pokud na počítači máte tři varianty, jak se odpojit z takovýhle her, jo? Kdyby náhodou jste se nějak dostali na podobnou hru a nešlo by se vám odpojit. Protože si myslím, že jako je to možný, že někdy na takovou hru narazíte. A pak si můžete říct jenom, aaa, ty vole, writer,
se podívám, co on tam vlastně říkal, jo, jo, Alt 4, jo, to už vím, ale kdybych náhodou byl, že jo, expert, escape, L, enter a pohoda. A co teďka, jo? Hádám, že i spoustu lidí používá telefon. Přemýšlel jsem nad tím, jo, co by se tady dalo udělat, nebo jak se odpojit, když máte telefon. Schválně, napadá vás něco? Buď mě teda napadlo, já to neskoušel, ale můžete si to otestovat sami, jo. Pokud budete chtít, tak si vyhledejte ten název té hry, nebo název toho autora. Jasně, vyskočte tady okýnko, že jo, reklamní. Prostě, budeme na telefonu, tak jako asi první věc, co vás napadne, ho vypnout. To by mě taky napadlo. Kapitán Amerika tady, že jo. Co myslíte, zvládne to Kapitán Amerika? To je profesionál. Já budu následovat Kapitána Ameriku až do konce. Ještě ho předběhnu. Ajajaj, Kapitán Amerika zemřel. Ale to nevadí, je tady Spider-Man. Počkej, to byl Spider-Man, ale najednou je černej. Totálně se seká. Chudák, to je přesně ono. Podívejte se na to, chudák tady je uvězněný v tady tý pasti. No a jestli čekáte jakoby na druhou věc, nebo druhý nápad, jak se odpojit, tak já vlastně nevím. Maximálně tak třeba, nevím, vypnout Wi-Fi, to by možná mohlo fungovat, ne? Když odpojíte Wi-Fi, tak vás to prostě odpojí a zavře se vám hra. Hů, Lego kostičky, ty vado. Co to je prostě? Vy máte utíkat před Piggy a máte tady prostě rybičky nějaký. Nebo můžete vypnout ten Roblox, jakože prostě normálně takový tím kolečkem, jak tam ty koleče, čtvereček a trojúhelníček, tak prostě kolečko a bude to pryč, nebo ten trojúhelník můžete zkusit, nebo třeba ten čtverec a pak tu aplikaci vymazat a pak jakože vymazat z toho, víte, jak to myslím prostě, takový ty stránky a pak si tam napijte znovu a zahrát si jinou hru, to napadlo před chvíli mě. Jak to je vůbec, tady ani není Piggy, co to má sakra bejt? Myslím si, že tamhle Spider-Man by to měl vyřešit, tenhle problém. A chudák tamten, on má problém se odpojit, teď mi vyskočila tabulka. Já mu poradím asi, oni tam jsou dva teďka v sobě. No, Modrej a Bacon Boy. On to vzdal a normálně jde skákat znovu. Oni si podle mě myslí, že musí to obíčko dokončit a potom je to odpojí. Ale tak to nefunguje bohužel. Bacon Boy už se taky hýbe. Mají tady ode mě radu. Prostě ať si vypnou Wi-Fi nebo odpojí kabel, že ho vytrhnou ho ze zdi a podle mě to odpojí. No doufám, že chápete ten můj point, co jsem tím chtěl říct. Některý lidi, třeba vemte si, 6letý dítě zapne si Roblox, půjde si skákat Piggy a najednou je tady uvězněný. Normálně ve světě rybiček. A nemůže prostě pryč dát escape. Bum, nic. Je zpátky, že jo. Otravná prasečí hlava mu tam bude vyskakovat s baseballkou. Takže doufám, že se to dostane ke všem a budete aspoň vědět, co máte dělat. A ne, abyste teďka běželi za rodičem a ne, mami, nejde se odpojit, udělej něco. Teď už víte, protože vás na to upozornil, tady Rider, že jo, veličenstvo. Ježíš, já jsem teďka chtěl odpojit se, ale vypadlo mi, že to vlastně nejde. Radši dám Alt 4, oh, dobrý, už jsem se lekl. Koukám, že oni i vytváří normálně hry. Jakože, ale kdo by to vyhledával, že si nemůžeš se odpojit? Schválně, jo, funguje to? Načítání. Oh, to je přesně ono, to je to stejný obíčko, oni to vezmou, udělej. Ctrl V, počkat, špatně, Ctrl V, skopírujou, že jo, vloží a máte obíčko. Zase tady, že jo, můžu být Kapitán Amerika, Batman, Spider-Man. Oni to dělají přes kopírku všechno, akorát aspoň tady už je Bandy, nebo Bandy, Bandy. Jak se jmenoval tady ten? Jo, Baldy! On je tak moc těch postaviček, že já už jsem ztracený v tom. A tady to máme z první osoby krásně. Já jsem tady sám dokonce. Počkat, vůbec, odpojí vás to? Ne, jasný. Tady to aspoň máte v názvu napsaný, že nemůžeš odpojit se. Čau brácho, smůla. Jo, a teď se mi to bude jako načítat, jo? Please check your internet connection. Leave. To je taky dobrý, jako když vám spadne internet, pohoda. Ale nechápu stejně, kdo by si vyhledával hru, kde nemůže se odpojit. Nevím, jestli na to má někdo úchylku. No každopádně tahle hra nám potvrdila, když si vypnete Wi-Fi, mělo by vás to odpojit. Co je tohle? You cannot leave this game real. Tak když to bude real, tak by to mělo fungovat. Jsem tady, je to real. Hi, co to je nějaký bot tady to? Please donate. Donate, to je nějaký blázen. Normálně se zbláznil. Počkej, můžu to odpojit? Nemůžu. Ale jo. Hodilo to nějaký error a odpojilo mě to. Tahle hra je stále ve vývoji. Tak to je super, že zabíjíš čas tím, že vyvíjíš ty vole hru, kde se lidi nemůžou odpojit. Jo, a málem bych zapomněl. Není to jenom u těchto miniher, jo? Nejsou to jenom obíčka. Jsou to i třeba hry typu Survive
The Killer, Survive Mega Giga SpongeBob Killer. Jo? Koukejte, jo, jdeme se napojit, tady to dokonce 900 tisíc lidí se tady připojilo. Že jo, půjdete prostě do bitvy zombí a hnedka zase reklama. Kup, že jo, zaplať, bacha, zombíci, disaster, katastrofe, eine große. A najednou skočíte dolů a poběží po vás zombík, že jo, aaa, sežeru tě. No, mě sežral. Dobrý, znova poběžíte, že jo, pomoc, oni mě chtějí sežrat, dáte escape, leave. Ono to funguje. Dobře, tak tady už ten skript odebral, ale chápeme se. Může to být úplně v jakýkoliv hře, nemusí to být jenom oby, parkour, blablabla. Takže bacha na to. Tady dole, tam je naše oblíbená hra, kterou jsem, nebo moje oblíbená hra, kterou jsem kdy hrála. Proč mě jde vypnout nahrávání? Ježíš, já jsem blbec. Však stačí Alt F4. Tady se mi to líbilo a zatím čus.